Ano, jdeme dále v této eskapádě. Minul jste viděl. Proč je vůči nás? Absolutely useless. Good luck. You're going to need it. Tak ty seš ale fakt zbyt. Čau lidi, budu rád, když všechny videa z Interliminality nějakým způsobem rozšíříte, protože se myslím, že jsou fakt dobrý. Fakt jako, myslím si, že je to fakt dobrá prd. Takže pokud se vám tady ty videa líbily, nebo pokud jste ještě neviděli, tak se na všechny tři předešlá běžte podívat, sdělte svým třím nejlepším kamarádům a můžeme se vrhnout rovnou do toho. Final a Real Way Out. To je dobrý fi... Tak tohle bylo creepy jako. To není konec. Cáš. A takže teď ještě puzzle tady, jo, dělat. Dead Direct is coming, I need to move quickly. Otevři to. No, já se snažím. To si dělá jak prd, ne? Dělej! Chcem se s vámi len porozprávat o Bohu! Tam dělej. Já to dělám, jo? To seriózně, vole, dělej, ale... A tak ty jsi to teď po... What the fuck is that? No. Ne, kavo. Já jsem to otevíral a ty jsi tam přiběh a ty jsi mi to zrušil, vole. Já to dělám celou dobu, tak to budeš dělat ty. No, mě to jedno, klidně. Dělej, tak dělej ty. Nejde. Hej, já ti urvu hlavu, kámo. Stůj za mnou, vole, kousek, potom vždycky. No tak to otevírej ty, vole. Ale jak nás dohání nás? Jo, docela jo, no. Kámo, co to je, kámo? Dělej. Jo. Oh, kámo, no. Tak a tady jsme byli jako v pohodě celkem, ale už se blížil. Teď si myslím, že jsme, ale tady ty předminulý dveře, kámo, tak to už fakt jsem myslel, že jsem mrtvý. Jo? Jseš blbec. Asi to bouchlo, když jsem to otevřel. Pick up. Oh, thank God you're alive. I was so worried you wouldn't make it out alive. I guess it's time for you to leave, huh? Well, I can't come over there and leave with you, I'm afraid. I've got more people to try and save, so I guess this is goodbye until we meet again. Kámo, proč mě to fr mrzí, ka? Jo? To bylo vědnice, tady jsem vešel. O, tak to ne, tak to seděte do f***a. Dámy a pánové, doufám, že se vám tato krátká třídílná miniserie líbila, pokud ano, tak budu rád, když podpoříte to lajkem, odběrem. Sdílejte svým třem kamarádům tyto tři videa a já z vás vidím příště. Ahoj. Dneska je to hra, která se jmenuje Experiment Grocery. Experiment Groceries. No, takže můžete video podpořit lajkem, odběrem a já to nějak nebudu kecat, můžeme jít rovnou na to.